Krásný den z Jobky. Opět vám přinášíme nejnovější vychytávky, které vám zjednoduší práci a vylepší firemní komunikaci. První novinkou jsou kmenové skupiny. Až dosud jste přístupy spravovali přes role a skupiny zaměstnanců. Nově přidáváme ještě jednu vrstvu, a to kmenové skupiny. Díky těmto skupinám omezíte seznam zaměstnanců, který konkrétní správce ve webové administraci vidí. Vytvoříte skupinu, například Směna A. Vytvořenou skupinu přiřadíte správci. Při přihlášení vidí správce jen své lidi. V modulech typu sdělení a dotazy vidí jen obsah, který sám vytvořil. Správce tedy pracuje efektivně a bezpečně. A jaké jsou výhody těchto skupin? Správci komunikují jen se svou skupinou a vidí pouze svůj obsah. Do tvorby obsahu můžete zapojit více lidí a můžete tak přes Jobku vést ještě větší část vaší firemní komunikace. Máte větší přehled o tom, jak komunikace na jednotlivých oddělení vypadá. Zároveň vám zůstává i možnost vytvářet správce bez kmenových skupin. Takový uživatel potom vidí všechny dotazy a sdělení, jako tomu bylo doposud. Další novinkou je přihlašování pomocí ADFS. Používáte firemní ADFS účty? Nyní s nimi můžete přistupovat i do Jobky. Už žádné další přihlašovací údaje. Tuto možnost je třeba nejprve společně nastavit. Ozvěte se nám. AI nově najdete u tvorby sdělení. Sdělení v backofficeu teď hravě zvládne napsat umělá inteligence. Stačí popsat, co chcete zaměstnancům sdělit a AI pro vás vytvoří text, který potom do sdělení předvyplní. Vy ho jen zkontrolujete, podle libosti upravíte a můžete rovnou zveřejnit. Pokročili jsme také s veřejným API. Chcete spravovat správce nebo sdělení automaticky? S veřejným API to teď zvládnete. Možnosti jsou následující. Vytváření, editace, mazání a načítání sdělení. Tato sada funkcí má široké využití na poli integrací. Chcete některou novinku vyzkoušet, nastavit nebo se dozvědět více? Neváhejte a ozvěte se nám. Děkujeme za pozornost a těšíme se u dalších novinek z Jobky.